Ahoj, vítáme vás u druhého dílu seriálu Zdravý život, který moderujeme pořád my dva. Franta a Iveta. V minulém díle jsme si prošli kontrolním odběrem, který probíhá na Lačno. No a právě teď máme konečně tu možnost se občerstvit. A než si sníme svoji sušenku, podívejte se zatím na rozhovor, který proběhl v Hošticích. Jestli máte pocit, že tento zámek je vám povědomý, pak máte pravdu, protože jste ho mohli vidět ve filmech Slunce seno. Nacházíme se totiž v Hošticích a právě tady navštívíme Zdeňka Trošku, režiséra a hlavního patrona spolku Zdravý život. Zdeňku, vy jste patronem spolku Zdravý život vlastně již od začátku. Jaký máte vztah k dárcovství krve? No, tak já jsem to řekl už několikrát. Já si myslím, že každý člověk, který je zdravý a nic ho netrápí, by měl dát krev. To je v podstatě občanská povinnost. To by měl být povinný, protože krev zachrání opravdu tolik životů. Spousta lidí si to neuvědomí. Teprve když jako někdo z jejich rodiny potřebuje transfuzi, nebo oni sami, tak potom k tomu přistupují úplně jinak. Ale do té doby to prostě ani nevnímají, jakože je třeba. Ale někteří lidi opravdu chodí a dávají krev pořád. Můj otec, ten dával krev celý život. Protože já jsem měl v 6 letech velice těžkou reumatickou horečku, měl jsem šelest na srdci a tak dále, tak z tohoto důvodu jsem jako krev dávat nemohl, ale můj bratr dává krev, táta dával krev všichni. Takže já si myslím, že opravdu všichni lidi by měli dát krev, když můžou. Takže si myslíte, že darování krve cenu má? No rozhodně, to je opravdu strašně důležitý. Já chci říct jednu věc, že vůbec Česká republika nebo Československá republika byla pořád na obrovské, vysoké úrovni právě v tom dárcovství krve. Teď bychom měli opravdu spoustu, teď řeknu možná blbý slovo, uvědomělých dárců krve, kteří opravdu věděli, proč to dělají a dělali to, aby pomáhali svým bližním. Takže to je jedna z obrovských deviz tohohle toho, že my tu krev musíme, nevíme, co nás čeká. Můžou přijít nejrůznější epidemie, můžou přijít nejrůznější katastrofy. Stačí, když já nevím, tamhle bude nějaká povodeň, lidi se zraní, tak budou určitě potřebovat taky krev. Že? Člověk nikdy neví, co se suví půdy, nebo spadne na vás meteory, tak to by už bylo. To by bylo bez přístupu krve, ale je to o tom, že opravdu kdo může by tu krev měl dát, protože to je strašně důležité. To je život, to je, předáváme život, prodlužujeme život těm druhým lidem a ať jsou to malý miminka, ať jsou to děti, kteří se zraní každou chvíli, potřebují krev pro ně, že? Ať jsou to starý lidi, kteří jako opravdu by ještě rádi žili, ale když nedostanou tu krev, no tak jako pak je potom veškerá snaha marná. A máte někoho známého, kdo vyloženě potřeboval krevní konzervu a zachránila mu krev? Určitě, no, samozřejmě, ano. Jsou to lidi, kteří měli nehodu v autě, dva případy, a pochopitelně dostávali infuze, dostávali krev. A kdyby tu krev neměli, tak si myslím, že by dneska byli tam dot oben, jak se tady říká. No. Jak jste se vůbec do spolku dostal, že jste vlastně patronem již od Byl jsem osloven jedním tady jeho Čechem na půl, který mě požádal, jestli bych jako, pak to přidala Míša Kuklová a tak dále, tak nás tam bylo několik, který jsme udělali takovou jako akci, že ty lidi by měli opravdu jako poslechnout a tu krev dávat. Děkuji. Tak, tímto jsme vyplnili dotazník. A co nás čeká teďka, Jeme? Teď budeme čekat, až se nás zavolá doktorka před velkým odběrem. Takže máme chviličku. Předpokládám? No. Tak to je skvělý, protože teďka bych rád udělal rozhovor s tebou. Jestli mi teda dovolíš. Jasně. Já jsem patronkou projektu Smrt nemá šanci, když budeme dárci. Tento projekt se zabývá aktivním sháněním nových dárců krve, především přes sociální sítě a všemi dalšími různými prostředky, které jsou možné učinit. Proto taky točíme tohleto video. A vlastně, když se jedná o ty sociální sítě, napadlo mě, jestli mi s tím nechceš pomáhat. Já budu určitě velice rád, protože i po rozhovorech, který máme za sebou, tak musím říct, že v tom nacházím větší a větší smysl. A myslím si, že jak už bylo dneska řečeno, jak jsme se povídali my s tebou, že opravdu člověk by měl darovat hlavně tím, že chce on sám. Ano. A ne s nějakým svým finančním cílem. Přesně tak.
A tak jde o to, že dárci každým rokem ubývají, protože dárci jsou převážně starší generace a jak dosáhnou věku 65 let, tak už nemůžou potom darovat. No a mladí lidi tak asi ještě neví, že darovat můžou. Musíme jim o tom dát vědět. A proto si myslím, že opravdu to, čemu se věnuješ ty, je v dnešní době s obrovským potenciálem, protože sociální sítě celkově mají dneska obrovský potenciál a internet je díky bohu takové místo, kde se dá spoustu věcí ukázat lidem, že je můžou dělat. Děkuji ti za rozhovor, no a my budeme čekat teďka na velký odběr. Já mám pocit, že už mě volá paní doktorka, takže se zatím podívejte na rozhovor s kosmetickou společností Žernetik. A proč s kosmetikou Žernetik? Protože paní Andrea Trčková, výkonná ředitelka kosmetiky, nejvíce podporuje právě můj projekt. A jsem tady sám. Vítám vás v kosmetickém studiu Žernetik. Francouzská kosmetika Žernetik nejvíce podporuje můj projekt Smrt nemá šanci, když budeme dárci. A právě teď tady sedíme s paní Andreou Trčkovou, výkonnou ředitelkou této francouzské kosmetiky. Dobrý den. Dobrý den. Andreo, co vás přimělo nám pomáhat? Je to zcela nezištné, nebo vám to nějak může pomáhat v obchodu? Řekla bych, že to je spíš jakási společenská odpovědnost. Prvotně za tou myšlenkou stálo asi náhoda. V předchozím zaměstnání v Interspáru vlastně jsem se potkala poprvé tenkrát s panem Vaničkem, který byl prezidentem Spolku zdraví a život, a hledali partnera, který právě podpoří dárcovství krve. Tak jsem se seznámila i s panem primářem Turkem a s dalšími lidmi, kteří vlastně tento projekt podporují. A tenkrát se nám podařilo získat 10 000 nových prvodárců díky tomu projektu. Když jsem posléze změnila zaměstnání a přišla jsem do francouzské kosmetiky Žernetik, tak vlastně pro mě to bylo jakási automatické pokračování této podpory, protože jsem viděla, že to může pomoci. Dárcovství krve mě osobně dává smysl. A tady v Žernetiku je to krásné souznění, protože pro nás je to péče o člověka, o jeho zdravotní stav, o jeho tělo, o jeho duši. A krásně se to vlastně podporuje s dárcovstvím, protože být dárcem je zodpovědná věc a vlastně dárce by měl pečovat, dárce krve by měl pečovat o svůj zdravotní stav, aby byl zdravý, aby mohl vlastně tu krev darovat. Takže to krásně vlastně souzní s tím Žernetikem. A darujete krev vy i všechny vaše kosmetičky? Všechny určitě ne, ale ty, které mohou, sama víte, že to je někdy přísné, že ten dotazník těch stačí, abyste měla menší hladinu železa, už se nedá darovat, tak všechny nemohou, ale které mohou, tak samozřejmě darují. Co jste samozřejmě viděla teď, jak jsme měli setkání na transfuzním oddělení, tak Zuzka, ačkoliv masírovala dárcům ruce, tak přesto i darovala krev. Takže to mě těší, že vlastně nejenom teda z řad vlastně těch lidí okolo, ale i z vlastních řad můžeme tento projekt podpořit. A máte nějakou konkrétní možnost, jak podporujete dárce krve? Využíváme síť našich partnerských salonů po celé republice a také naše tady kosmetické studio a vlastně všem dárcům, kteří aktivně darují krev, dárcům krve a kostní dřeně, tak poskytujeme slevu na ošetření v našich salonech a také na nákup přípravků do domácí péče. Šíříme osvětu o nutnosti nebo potřebnosti, bych spíš řekla, dárcovství krve, jak to je možné. Využíváme v dnešní době moderní sociální sítě, takže Facebook, Instagram, YouTube. Máme i vlastní klientský časopis Bonjour, do kterého také vlastně vkládáme informaci o tom, že existuje projekt Smrt nemá šanci, když budeme dárci, a že vlastně dárcovství krve teda je potřebné. Zapojujeme se například do akcí každý rok v den dárců krve, navštěvujeme transfuzní oddělení v Thomayerově nemocnici, kde se spolu i setkáváme. A jako poděkování vlastně dárcům ten den, kteří přijdou a darují krev, tak jim poskytujeme takovou regenerační masáž rukou. A nejenom teda těm dárcům, ale i sestřičkám, protože všechny sestřičky na transfuzním oddělení si také zaslouží velké poděkování za to, co
co dělají a myslím si, že jejich ručky to potřebují hodně. Takže to jsou takové, bych řekla, hlavní pomoci, které my můžeme v rámci toho projektu. A pak jsou to jednotlivé různé menší, dílčí projekty. Každopádně snažíme se co nejvíce šířit tu osvětu o tom, že je potřeba teda darování krve. Že darovat krev může v podstatě každý, jsou tam nějaká omezení, ale je to, myslím, že v rozpětí 18 až 65 let, nikdy nevíme, kdy budeme sami krev potřebovat, takže myslím si, že by to, kdo může darovat krev, je zdravý a může darovat krev, tak by darovat krev měl, si myslím. Já bych ještě možná zmínila jeden projekt, který vlastně jsme s ním přišli už před několika lety, a to je projekt na stránkách Zdravý život, je poradna přímo pro dárce krve, kterou vede kolegyně Zuzana Bělíková, a pravidelně tam přispíváme vlastně odpověďmi pro dárce, a ona se tam věnuje vždycky tématice, co je potřeba řešit nebo v tom daném období, co by mohli dělat, aby se cítili lépe, takže tam případní zájemci mohou své, má taková zdravotní poradna, odpovědi najít na naše otázky nebo na své otázky. To je skvělé. Mm-hmm. Takže se určitě podívejte na stránky zdraví-život.cz a tohle byla Andrea Trčková. Smrt nemá šanci, když budeme dárci. Pokud můžete, darujte krev. Děkujeme vám. Tak co? Jak jsi dopadl? Vypadá to, že můžu darovat, že všechno dopadlo dobře. Tak to je skvělý. No, dámy a pánové, vy teďka máte tu možnost se podívat na rozhovor s panem Harapésem. Tak, dámy a pánové, teďka se nacházíme u Hudební akademie muzických věd. A s kým jiným bychom se tady měli sejít, než s nejznámějším baletním mistrem Vlastimilem Harapesem. Vlastimil je patronem projektu Odpovědní. Jejich cílem je propagování společenských organizací, jako jsou například sportovní kluby, vzdělávací programy, školy a různé firmy. Jejich vedení se snaží propagovat a chce podpořit dobrovolné darování krve. Vlastimile, povězte nám prosím, proč jste se stal patronem projektu Odpovědní? No, musím říct, že to je něco velice pro mě závažného, protože to jsou lidi, kteří prostě dávají takový dar, který se rovná zlatu, nebo jo, je jako, i teda si myslím, že je taky dobré, že aby si uvědomili, kdo ještě to neskusil, že tím pádem zjistí, jak je s tou krví v pořádku, že jo, a jestli vlastně může tu krev darovat. Takže já jsem jako zrovna to štěstí neměl, že jsem nemohl, takže stojím za těmi, kteří to dělají. Takže váš postoj k dárcovství krve je takový, že podporujete ostatní dárce? Určitě, určitě. Velmi si toho vážím. Potřeboval jste někdy krevní konzervu? Zatím ještě ne, ale myslím, už to není daleko od toho, kdy třeba potřebovat budou, že jo, tak jako tak. Tak doufejme, že nebudete no, potřebovat. Ano, jako, tak jako, ale existuje to, jak je vidět, tak je to velmi důležité a hlavně teda pro ty, co jako darují tu krev a bezplatně ještě k tomu, nebo tak, nebo i třeba za peníze, to nevím, to je různé, že tak jako, že prostě je to velmi důležité. Děkuji. Ano. Tak pojď, jdeme se nechat vysát. Počkej, cože, kamže se jdeme vysát? Na odběrový sál. Jo, takhle, a kolik se toho budou vůbec brát dneska? Když si prvodárce, vezmou ti čtvrt litru. Kdyby si chodil dlouhodobě, tak už je to skoro půl litru. A tak ještě, že jsem ten prvodárce, to mě uklidnila dneska. Tak jdeme na to. Pojď. Poslyš, Iveto, určitě se upír tu krev odsud nebere. Proč se ptáš? No, zdá se mi podezřele veselý. To on je vždycky. Já ti teda věřím. No, ale pro dnešek už musíme končit. Mějte se zatím krásně a nezapomeňte se podívat na poslední díl. Opět za týden. Ahoj! Ahoj.